Dalším bodem je projednání dotace na sportoviště před budovou úřadu, kde nám byla 12. dubna 2023 doručena registrace akce a dotace nám byla přislíbena. Jedná se o projekt asfaltobetonové bloky, bude patrná za mnou, kde jsou projektované náklady vybudování přes 4 miliony 600 tisíc a jedná se pouze o plochu, nějakou zeleň a jeden koš na basketbal. Maximální dotace má být cirka 1 900 000 korun. Já osobně za sebe mám problém s tou cenou této plochy, kde vlastně to nepřináší nic jiného než jenom plochu a není v tom ani žádné vybavení. A za nějaký 2 miliony 700 korun vlastních zdrojů dostaneme asfaltovou plochu s jedným košem. Řešil jsem i možnost vlastně s tou dotační agenturou, jestli by byla možnost nějaké úpravy toho projektu, ale dotační titul toto neumožňuje. Když si vemu hřiště ve Cíževe, které se vybudovalo před 2 lety, tak to hřiště celkově stálo do 2 milionů korun a je tam veškeré vybavení, které hřiště potřebuje, aby mohlo být multifunkční, tak jak se to tady prezentovalo. Takže s ohledem vlastně na to možné rozšíření toho stávajícího dětského hřiště a využití té plochy, které by bylo vlastně minimální, i nějaké zasakování, všechno by tam ztrácelo smysl, kdyby to byla asfaltová velká plocha, tak za mě jako tento projekt nemá úplně cestu, aby se realizoval. Takže za mnou je vlastně patrná potom ta plocha, která tam byla předmětem té dotace. Té dotace jsme se dostali vlastně nějakým způsobem jako náhradníci, takže zase je to dotace, kterou nám nyní přislíbila do příštího roku, je tam realizace potom, že se to musí dokončit a doložit kompletně do toho. Jestli teda můžu zase poprosit? Tak, já si myslím, že zase. A proč v těch chvíli by se měli hlasovat o tom, jestli dotace chceme nebo ne? Protože dotace propadla, že jo? Já jsem si to registraci četl. Do 31.5. měly být doloženy. Ale máme tam požádáno o prodloužení toho doložení těch dokladů, takže ta dotace normálně běží dál. Já jsem dostal nevyčet, to jsem hovoval teda. A kdo ti nám to prodloužili? Do 31. července. Dobře, tak jedna věc je, jak je to? Jedna věc je ta, to rozhodnutí, pokud se samozřejmě většině zastupitelů nelíbí, ten projekt, což jako schvalovalo jiné zastupitelstvo, tak je v pořádku, že si to prostě souhlasí. Druhá věc je, že jedině cena se dá nějakým způsobem ověřit výběrovým řízením, a potom není nejmenší pochyb, takže my nevíme přesně, kolik by to stálo ve výběrovým řízení. A za třetí všichni upozorňuji, že k další nějaký dotaci na hřiště zase bude velmi složitá cesta. My jsme se o to pokoušeli mnoho let, protože Luka z Hradna jsou v takové kategorii, nejsou ani velký, ani malý, takže mají trošku problém na ministerstvu pro místní rozvoj se získáváním těch dotací. Takže ve chvíli, kdy my, potažmo vy, vrátíte tedy 2 miliony korun na dotaci, tak taky na žádné hřiště následující o těch nemusíme dostat. A pokud se vám ten projekt nelíbí, tak samozřejmě to dávky, že ho souhlasíte. A o tom, že jste teda prodloužil termín, to jsem netušil. Ale pokud zase tady bychom měli vynaložit náklady 2 miliony 700 tisíc, nepředpokládám, že protože ty ceny vykázaly z RTS, ceny, které v tuto chvíli se dá říct, státě, že platí, že tam není to, jak to bývalo dřív, že bylo 40% levnější, vždycky potom ta realizace, to pokud si tomuto přihlédneme, tak ten projekt by nás stál mnohem více, kdybychom ho vyrealizovali bez dotace. Kdybychom bez dotace udělali na 2 miliony hřiště, tak bychom ještě 700 tisíc ušetřili. I tady s tou dotací. No, to nemáš, to je to vaše rozhodnutí, no většinový, pokud si to myslíte, dajte 2 miliony na toho. No tak zase, když nám jsme blokovali 2 miliony na projekt, který bychom nerealizovali a potom někde jinde by ho mohli využít. No jasný, samozřejmě, to je logický. Pokud by s tím vnitřně nejste srovnaný, že takový projekt je přínosem, takový hřiště pro Luka, tak to prostě se odhlasují jedno. Pořád. Jako v té lokalitě určitě hřiště budovat chceme, ale rádi bychom, aby to bylo multifunkční hřiště, které by se využívalo jak v zimě, tak v létě mělo nějaké opocení, ale ne, že tam bude jenom betonová plocha, kde se tam budou naháděna kolem.
Na to máme ty podrazy. Tak, do tří let nám to určitě ukáže. Jsi má někdo nějaké dotazy další? Za mě je to drahý. Mě to připadá za to, co tam je, fakt jako hodně peněz. Ušetříme a zastřešíme jeviště. Zastřešte hezky jeviště, aby se měli kdy děti zkušit. Tak přejdeme k hlasování. Usnesení by mělo. Můžeme hlasovat o usnesení ve znění zastupitelstvo. Městě se nesouhlasí s realizací projektu sportoviště před budovou úřadu z programu 11.82 podpora rozvoje regionu 2019+. Podprogram podpora obnovy a rozvoje venkova 2022 poskytovatele Ministerstva pro místní rozvoj. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Nyní se dostáváme k pojmenování návrhu, no, projednání návrhu pojmenování nové ulice v Lukách nad Jihlavou v nově vznikající průmyslové zóně. Navrhujeme název ulice Průmyslová, jelikož to tam k tomu tak inklinuje všechno, že pokud má někdo nějaké protinávrhy k tomu. Tak průmyslová zóně asi staví teď ty nové haly.